Ahoj lidi, už jsem tady zase a chtěla bych vám ukázat prostě krátký video YouTube. Podíváme se na YouTube, prostě na YouTube. A podíváme se na nějaký video, co tady máme. Co tady máme, co vybereme. Počkejte, já zapnu. No, máme tady prostě videa, nová videa. Co bychom se podívali na děsivý, tak já tam řeknu. Děsivý! Lukas? Tady děsivýho není. Podíváme se na tohle, to je hodně divný. No, čau lidi, tady Porte, já vás vítám po delší době. Máme tady video na youtubera. Proč to budu dělat youtubery? Youtuberka. Nebo budu začínat youtuberkou. No, jmenuje se Pouty, nebo už nevím, ale nějak se jmenoval. Pouty se jmenuje. Chtěla bych vám ukázat vlastně Poutyho, nějaký youtuber, kdo ho zná, tak mi napište a dejte mi like. A kdo ho nezná, tak mi dejte odběr, prosím. Prosím, jo. Takže můžeme mít prokračovat. U dalšího videa, kde se podíváme na další děsivé fotky a videa. Pro další podobný videa zanechte u tohoto 7000 lajků a sledujte až do konce. Na první pohled jsem si myslel, že je tu nějaký CGI nebo nějaká animace, ale to je jenom lak na nechty. A to vypadá hodně hustě, to není ani tak děsivý jako hustý. A jo, je to děsivý. Kdyby tohle to někdo měl, tak jako asi bych ho úplně... Je to jako divný. Nevím, je to jako, že by to bylo, že by to bylo jako ostínový a že by to jako nebylo, chápete to? Není to jako zajímavý moc. Na první pohled nepovažoval za obyčejného člověka, teď kdyby to mrklo, kámo. To je kluk? On se udělal kluk nechty. To je diamant. A proto takhle jsou krátký. Možná budou i metrvá. Bude věset. To by bylo děsivý. Tady máme obraz, u kterého je napsaný Rip Ratatouille. Kámo, mám rád tu pohádku, moje přítelkyně má ráda tu pohádku a dokonce máme potkánky. Nedávno jsme si je pořídili, takže vidět něco takového mě docela znepokojuje. What? Cože? Jako je úplně jasný. What the hell? Pardon, ale já nejsem na to. Já ne, prostě. Kámo, to mě viděl jsem dneska na Brumit, možná se na to vypnu, no on chápe toto. Prostě nedokoukáme to, dá si díl. No a jdeme prostě. Že to je nějaká fotomontáž, tady je napsaný, že to je fotka z roku 1965, to je docela starý, ale tohle to nebude úplně real. Ale co když jo, kámo? Co když nějaký tady ty věci jsou real? Ale my tomu prostě nevěříme, kvůli tomu, že existuje strašně moc jakoby fejků. Podle mě, kdyby někdo opravdu něco takového v životě uviděl a třeba to vyfotil, tak to možná je nechá pro sebe, kvůli tomu, že si bude myslet, že ho lidi budou mít za blázna. Jo, kámo, představ si, že jdeš na půdu nebo spíš do sklepa, máš tam tady takovou tu žárovečku, která se rozsvící jenom na takovou tu ničku, jak to je ve filmech, a něco tam takhle v rohu na tebe číhá. Já bych pomalu odkráčel pryč, zasl bych a nechal bych ho tam v klidu. No fuj, kámo. Mě úplně děsí jenom na ten obrázek koukat. Vidíš ten míček? Podle mě on číhá na to, až někdo si půjde pro ten míček a potom si hezky půjde pro toho človíčka. Jak na to koukám, tak mám úplně strach, že to na mě skočí, kámo, z toho obrázku. Tyhle digitální obrázky, které jsou dělané, aby byly děsivý, tak jsou podle mě ještě víc děsivý tím, že jak je to dělaný počítačem a je poznat, že to není reálný, tak to má ještě takový jakoby víc děsivý aspekt, nebo nevím, jak to mám popsat. Například, když chcete udělat... Tohle mi přijde jako, že by to bylo... jako vytvarovaný, ale není to tak pěkný, protože mimino nemůže mít křídla a jak se může obléct a jak musí být demonický, kde se zně. A proč to vypadá jako ta jedna hra? Koukněte na tu telku, protože stejná telka.
Možná i ten gauč. To vlastně musí být možný. Úplně podobný. Reálnýho člověka, jako robota, a chcete mu udělat prostě tu mimiku a všechno, tak to vypadá strašně děsivě. Že to vlastně vypadá skoro reálně, ale furt ne tak reálně, aby to bylo uvěřitelné. Tohle to asi nebude úplně konkrétně ten příklad, ale má... Gauč, počkejte, tohle gauč? Já myslím, že to je gauč. Na 100% tohle. Na 100%. Možná tenhle gauč možná trošku. Já se bojím, mám strašnou husinu. To by tebe bez lidí. Mám na mysli takový ty androidy, který se snaží vypadat jako reální lidi a mluvit tak a chovat se tak. Ale ještě nejsou tak dokonalí a proto to prostě vypadá a působí znepokojivě. No, oh, kámo, fuj, je to sice jenom art, ale ježiši, tuškou je to nakreslený, jako wow. Hustý, že někdo něco takovýhleho dokáže nakreslit. Počkat, já jsem myslel, že to jsou rebríky, ale to jsou, co to je? Chápes, kdyby, jako nejde to poznat, kde to je, v mobilu. Vypadá to pán jako ze by spal a někdo unesl a pak by... to pero. Počkat. To pero má... To je divný. Co? Jako je to hodně dobře. Vymyslený. Neměl tak musel... Nemusel mít tak... Tak vážně ty tvary to nemusel mít. A nemusel mít ani... Jak to bude čusat. Zajímalo, jestli by ty rybíky tam byly jako připíchlí, ha, teďko, nebo už hodně dlouho si to tak nějak zarostlí. Nebo to se mi to jenom zdá, ale to byla prsa divný. Proč máte prsa na křivo? To je jedno. To nás nezajímá. Já jsem možná... Tak. Líp mě Vytně líbí, vidíte. Kreslit, to je jako mega hustý, ale ty šrouby, jenom ta představa toho, že to je reálný. Ježíši Kriste, co má v očích? Jsou nějaký kabely nebo něco? O, to snad ne, pro ty, co měli rádi Garfielda, asi jsem vám úplně zkazil vzpomínky na dětství, protože místo pánička s kočkou je tady kočka s páničkem. Jak si ho tady hezky hladí, ježiš, to je děsivý, fuj. Já kdybych uměl takhle malovat, tak nekreslím takovýhle depresivní a creepy věci. Já bych musel kreslit něco strašně hezkýho, nádherného, ale ne vždycky máte náladu na to tvořit něco nádherného. Prostě se to odvíjí podle nálady, ale tady ten člověk, když tohle kreslil, tak musel mít enormní depku. Když tohle vidíš, tak si řekneš, jo, je to nějaká prostě obyčejná čmára, nic je tuškou na papír, ale tím, jak je to takový nedokonalý, tak je to ještě takový děsivější prostě. Kdybych žil v době, kde byly tady ty televize, tak já bych měl strach se na ty televize koukat, protože nevím proč, ale v aktuální době mám tady ty starý přístroje a věci spojený s nějakýma těma děsivejma paranormálníma věcma. Já bych se bál v noci na to koukat, já bych tam viděl svůj odraz a myslel bych si, že tam je nějaký duch nebo něco. Ježiši, tak to je nechutnost. Fuj. Vem si, že si krásně spíš, probudíš se ráno, koukneš se a tam tohle, ježiš. To jenom jak jsem scrolloval dolů, tak jsem z toho like. A zas tady... Tam to bylo přidání. Prostě tam to bylo přidání. To bylo přidaný. Vážně. Díš se ráno, koukneš se a tam tohle, ježiš. Jenom jak jsem scrolloval dolů, tak jsem z toho like. A zas tady máme něco v televizi. Popis týhle fotky je rodinný portrét. To je velmi rodinný portrét, když tam jenom matka a dítě, nebo asi to je matka a dítě. Jako, to dítě má oči po matce, nebudu lhát, a nos docela taky. Kámo, čum ty ruce, ty prsty dlouhý, to je jak normálně Wolverine. A tady máme nějaký cosplay, nebo to nebude cosplay, to bude nějaká socha, nebo je to cosplay, jako vypadá to děsivě, ale je to hustý, zrovna tady to si... Matě to nevěsí, to je pak hlad, a nevěsí mě to vypadá paní stará. Myslím, že je takový jako úctihodný, než vyloženě creepy. No ale kdyby si to potkal někde v noci na cestě z Kalby, tak by to asi nebylo úplně úctihodný. Tohle jsou přesně ty fotky a obrázky, které mě nahánějí nejvíc strach. Zatím, co mě přišlo takový nejvíc děsivý a pro mě znepokojivý, tak bylo, jak tam za tou zdí byla nějaká ta věc a byl tam ten červený míček. Fuj, kámo! Ježiši, kdo zaplatil někomu, aby tohle to udělal? Ten člověk to neudělal zadarmo. 100% ne, nevěřím tomu. Jo, tady je víc fotek. Ježiš, ještě jak to slintá, pane bože. Chci se tam postavit. Jo, to je dělaný podle něčeho, co existuje, jasně, to je nějaká předloha.
Tohle bych nechtěl mít doma, ty oči vypadají mega reálně. Tohle kdybych kámo vyráběl, tak bych to musel mít někde ve sklepě, ale tam bych se bál, že to ožije, pak se to na mě naštve a bude mě to chtít zabít za to, že jsem to v tom sklepě zavřel. O, velmi zajímavý gramofon, to vypadá jak nějaká masažerová kytka, tam dáš ruku kámo a už ji nevyndáš. Oči kámo, oči, to je oči. Jedna z nejděsivějších věcí. Prostě oči ty vykulený. Takhle ty vykulený, ano, manča, jenom větší. Chápu, že byste se znecili. Ty tečky malinký, jak nahoře. Počkat. Proč to má jinou barvu? Já jsem pojím. Já se bojím. Já to mám vypnu. Věcí, nebo jedna z nejvíc znepokojivých věcí, co prostě v tobě nějaký obrázek něčeho nebo někoho může vyvolat. Prostě jsou to ty oči. Ta pusa jako je taková, že by se měl zajít k zubaři, ale ty oči, kámo, s tím už asi nic neprovedeš. Černobyl Stalker. Kámo, počkej, tady něco stojí? Kámo, tady, to je strašně blbě vidět, tady něco stojí, ne? Vy to asi uvidíte líp, protože tam budete mít vyšší jas. Ale kámo, to je... Nechtěl bych něco takového vyfotit a pak si doma všimnout toho, že tam něco takového stálo. O, možná bych byl na jednu stranu rád, že se mi nic nestalo a došel jsem v klidu domů. Ježiši, fuj. Ježiši, fuj. Tak a vypadá, když chcete bojovat s drakem a tak to dopadá, když nevyhrajete a zmotuje vás. To je nechutné, já to musím přeskočit. A už by se s vámi loučil, takže to bylo jen krátký video. Možná uděláme ještě jednu. Ty ježiši, chudák kluk Skywalker, co to s ním udělali? Tady je víc postav, ježiši, tady je víc postav, panebože princezno, co ti to udělali? Ježiši, panebože, Han Solo, no a na to by se pěkně vyřádili. Ježiši, paráda, Čubaka krásná. Kamo, Yoda vypadá spíš jak nějaká kočka zmutovaná. C3PO, ty to je robot, ty to je robot, ježiši. Já, tak to je zatím asi nejhnusnější, kámo, ježiš, co to je? To je R2-D2 jakoby, pane bože. Ty vole, ježiš, Darth Vader, hezký, Palpatine, ten vypadá skoro stejně jako normálně. Trooper, ježiši Kriste, to je úplně děsivý. Logicky, když je to creepy Reddit, pane bože. Kdo tyhle ty věci dělá, kdo na to má čas a koho to baví, řekni mi to. Mě na to teda baví potom koukat, to neříkám, že ne, rád se u toho trošičku zabojím. Kámo, já myslel, že to bude opravdovej had, ježiši, to je špatný. Mě se to snažilo, tak to bylo strašně špatný. Mě to úplně vyvedlo z té atmosféry děsivý. Tohle mi strašně něco připomíná a není to ta perverzní věc, kterou si možná některý z vás myslíte, ale něco mi to připomíná, jenom si vůbec nemůžu vzpomenout, co? Oh, kámo, co to dělají ty lidi s těma lidma? Ježiši, tak to, oh no, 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 to jsou přesně ty nechutný, hnusný, nejvíc znepokojivý věci. A to jsou kámo nějaký figuríny, nebo to někdo upravil jako ve Photoshopu. To vypadá jako, když to jsou fakt nějaký figuríny, nebo nějaký cosplaye, nebo něco, ježiš, tohle. Nebo nejenom tohle, všechno. Koho to napadne, to je upravený asi v programu, protože tady vzadu jim to taky nějak jako znetvořilo obličeje. Ježiši, tohle, fuj. Oh, kámo. Jak tohle někoho napadne? Kdybych tohle viděl... Já se s vámi loučím. Tohle... To už by stačilo a... Budu se s vámi loučit. A čau. A čau prostě. A...